Dobrý den, doktore. Jak si to vezme? Minulost se proplétá se současností. Hovoří se o ztraceném pokladu tempu. A záhady volají po vyřešení. Myslím, že ten nápis je klíč ke vchodu. Byla to policie. Myslel jsem, že šlo o nehodu. Měla byste si dát na něj pozor, slečno, je to dokonalý gauner. Spisovatel Armín a studentka Katka jsou jim na stopě. Nesmíte věřit každé bajce. Lukáš Vaculík a Zuzana Norisová. Český seriál z prvky detektivky i tajemna. Strážce duší. Začínáme od 18. října na televizi Seznam.